pestrá strava. Pro vývoj a fungování lidského těla naprosto nepostradatelná. Pestrost ale neznamená různé zpracování jednoho zdroje. Jde o komplexní soubor různých zdrojů potravin, zajišťující veškeré látky pro rozvoj. Díky evoluci se člověk vyvinul ve všežravce, který ke zdárnému vývoji organismu potřebuje pestrou stravu složenou z rostlinné i živočišné složky. Pozvali jsme paní profesorku Janu Dostálovou ze Společnosti pro výživu, abychom se jí zeptali na několik věcí ohledně výživy. Potřebuje tedy člověk pestrou stravu? Tak určitě. Člověk je od přírody všežravec, to znamená, že bychom měli konzumovat jak rostlinnou, tak i živočišnou stravu. Samozřejmě záleží na míře a důležité je konzumovat všeho s mírou, čili nepřehánět to ani s tou živočišnou, ani s tou rostlinnou stravou, abychom si zabezpečili dostatečný přísun všech živin, které jsou potřebné pro naše fungování. A u dětí i pro růst toho organismu. Speciálně u dětí veganská strava se nedoporučuje, protože děti potřebují živiny nejen k obnově organismu, ale také k jejich růstu. My některé živiny, které přijímáme třeba z rostlinných potravin, nevyužijeme tak dokonale jako z těch potravin živočišných a v podstatě nám projdou naším organismem nevyužity. Takže u dětí rozhodně veganská strava se nedoporučuje. Stojíme ve stáji prodojnice, to znamená mléko. Jak moc je důležité ve výživě člověka? Právě mléko je zdrojem řady důležitých živin a v současné době si na mléku nejvíce ceníme vysoký obsah dobře využitelného vápníku. A to řada lidí neví, že z toho mléka mléčných výrobků ten vápník je využitý více jak z 30%, když to z těch rostlinných zdrojů někdy ta využitelnost je prakticky nulová, nebo jenom v řádu procent. Podobně je to s masem. Máme vepřové, hovězí, drůbeží, rybí. Jsou důležitá všechna, nebo které z nich bychom mohli případně vynechat? Tak já si myslím, že bychom neměli vynechávat žádné. A speciálně rybí maso se v současnosti velice doporučuje, bohužel jeho spotřeba u nás je stále nízká. A to rybí maso je důležité z hlediska obsahu tuku, který obsahuje takzvané masné kyseliny, které jsou pro nás nezbytné. A pak bychom měli samozřejmě konzumovat i maso hovězí, protože hovězí maso je nejbohatším zdrojem dobře využitelného železa. A pokud železa máme nízký příjem, tak můžeme v podstatě se setkat až s chudokrevností. A to je důležité velice u těch dětí, takže děti by měly konzumovat to hovězí maso. No a vepřové, to je u nás velice oblíbené z důvodu jeho senzorických vlastností, to nakonec všichni víme, a proto také spotřeba vepřového masa u nás je stále téměř 40 kg na osobu a za rok, když to hovězího masa ta rapidně klesla. A je to špatně, měla by se zvýšit. Skočím ještě k jiné skupině potravin. Vejce jsou důležitá nebo ne? Tak určitě vejce také. Před několika desítkami let byly vejce takovou zatracovanou potravinou. Ale jediné z výživových doporučení, které se změnilo v posledních letech, je názor na cholesterol. A tím, že teda ty názory na cholesterol již nejsou takové radikální, jako byly, tak tím i vejce se staly daleko přijatelnější potravinou. Takže vejce kromě toho cholesterolu obsahují všechny pozitivně působící živiny a tím, že teda ty názory na ten cholesterol se změnily, tak v současné době pro zdravého člověka se doporučuje 1 až 2 vejce denně. Čeští zemědělci jsou schopni zajistit dostatek pestré stravy. Přesvědčte se na vlastní oči o podmínkách chovu zvířat ve vašem okolí. Veřejně přístupné akce v průběhu celého roku najdete na webu Zemědělství žije.